jo. Káďo, vzal tady, břicho. Nebo no, já říkám, no ne, říkám, že máš problém, ale stejný, že 49. Cool.
abych ho užil. Leží. Sekla se ti, Davide. Pojď. Pojď. Dejte sem tu druhou bouchačku zajebanou. Někdo jí má. Uměl tam na konci tu pistolu. Proč tam, když tak němu je snímá, ať sem hodí? Ano. Pust, lidi! Proč se? Když se ti to seklo tak, jak jsi s tím natahoval, tak ti asi vypadla, Davide. Dávám ti tam vždycky tři. Nebo dej tam čtyři. To si. Jsou tam teď dvě ještě, jo? Jo. Pak ti tam dám drazová štěvě. Zastav se! Pojď!
Stav se. Pane. Pust! Pomalu odstup. Davide, jen tak tak. Postavte se! Pust! Odíknu si! Hned se odpovědí počasí, má ve dvě hodiny začít. Vyde sekla se basa. Hele, zavrujel, zavrujel, zavrujel! Pojď, tenhle. Pohlaď ho. Přivázá to stahování, co nejvíc ne.